Zdravím všechno na dnes, které máme další video. Po velice se dlouhé době znova z Undertale'u. Až předtím se otevřeme naše sedmé. Ok, jakože kalendář adventáry. Nějaké široké je ukáž. Topi. Ša mi to stále padá kusy do poslednou ukáž. I. Fire truck. Ti už dopíče s tým Steamem, p***inkovým. Jsme zase tady, Sparta Entrance, continue. A já, to je špatné. Jsem tady zase, toto Magora. Vyber to. Tata Banger, co si hej na ty vole. Okej. Okay. Oj, ale chumí do ryti. Já vím, trhat jim nohy, zabíjat jich, jasné. Však to je pravda. Jasně, aj hrd, aj hrd, chumí do ryti. A problém je, že já pak nemám šanu, jako zabít toho debila prostého. Aj hrd. Stingy, Mr. Money. A chumí do ryti, ty špino jedna. Chumí do ryti už, dobré, už jdeme svajit, ty co v ryti. Pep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 
Nemá tady náhodou tu jejich věc, že? No, tak to je Briti. To je konec. Act Mafit Bay. For this turn. Jaj. To je toto. Já, purple is better on your look. Ok. Strange purple web. Ok, dobré. Tak to. A dáme struggle, lebo právě pacifist. Jaký kloset jiu. Chodeme do Briti. Primitivné struggle. Delicious cake. Hehe. Oriti. Na 20 HP. Aha. Your ashes gives you a discount. Ty vlastně si šest cyklů, už to nebude vědět do něho. Oniu. No to ten music. Nothing happened. Very happy. Aha, mi Oriti. Krávo jedna. Škaredá. Pavuk nechutný, aj bych tě přišla, ale ty krávo vydrbaný. Škaredá knot. Nothing happened. Oj, jdi už. Joj, ne. Ten je to Magor. Velice špatné. Joj, špatné, špatné, co si pamětám. To je moc špatné. Aj. Oriti. OK, up next. Tak už si to napíše. Mhm. Takže já si to varoval. Kamoj, kam tu mám jít, ty vole? Freshly baked. Cobwebs. Já fakt jako nejco to mám robit. A už to nemám nějak rád, to nehrál jako to slucho. Up to web around you. Proč by to jako... Co se děje? That is up to web around you. Ale však kam, co to mám robit? To je shadow changing shape. Wow! Spiders. Spare. To find my pet. Oj, tu zemrem. Oj, ty vole, jako parádno. Jako na to, že jsem se tak dlouho nehrál, to se celkem držím. Oj. Synchronize dance with the other spiders. Aj, to je má šajnu, ne. Check, pay, struggle, já nevím. A nech, na nech byli. To ryti. Už to nevidím, já moc dlouho. Slow dance, fatal code is impossible, ale. Fatal code? To je strašně primitivné, jen to. Let's clap along to the music. Manech. Kaňma šajru. Kao, co to mám robit asi? Já idem, jako já potřebuji vědět, ale prožím na TikTok. No, já nejčí nahoru, to je nemožné. Pacifisti, když jsem neurobil něco v ruinách. Já nevím, kámo, ale to bylo moc divné, že... Ty vole, to si... To, já ty vole, nevím. Zkusíme to takto. Bude se dávat henty. Struggly a potom, jak tam bude ten vytrbaný útok s takýma týma pohebanýma, kámo, co to je? Bumerangama? Tak tam začne dávat spér, měl by tam to jít nějaký pavuk s dopisem a tam by prostě mělo být, že si pomohl v ruinách a nechají tě na pokoji. Mohlo by to tak fungovat. Co blue? Parvo slepá, nebo co? Náš pavuk to je, no. Bůh jak to ví. A to poprání útok, ty vole. Co bylo být? Ale ok. Jo, bože, se začal omylem. To možná nevadí. Těsné. To ryti. Když poslední krát si dáme struggle. To je útak, ty vole. OK, ještě začne dávat spér. Ryti! Magore! Já se musím vás pohnout do něho, že? Se nemá pek. Nej, dobré. No, to ryti. To ryti! Nemám ani na jedlo, nic, to je v ryti. Dopi... Čekám na hlavě mi 20 HP, jakože. Už ty debile. Já si nevšímám ho vůbec. Tak je to lepší už předtím. To primitivná sračka. OK, začneme dávat spér. Mám 16, to je hodně lepší než předtím. Už tady doufám neskapem. To ryti!
Jsi to neklikala, nebo co tady byla stavba? Já jsem stačil šipku hory a nestačilo se za to sračka. Musí se pohnout. Jde strašně pomalu. Ale do... Vydrbu se na to. Nemá to rozjasnu, nejdu tam módy, já jsem na módovat jen dělím do ryti, tak budu sračku podrbanou, boha Krista. Nemůžu se na ten módy nějaké, boha, že by to může preskočit tuto debilinu postihnutou. Taky nezmyslenou sračku, retardovanou idiotskou, boha. Pane, jste otevřít workshop. Tak je, posej pokus tomu nám. Topi! To už jen dosral. Boha, já se smyslím zadrbat zas. 8 HP do ryti! Zas! Tato prostě nereaguje, není to zasekne tak anestetický pritom, alebo co? Vždycky tam hitneme, to nechápeme. Co tam prostě děje? Drblá deblina.